to dělaný tak, jak je to ve spisech, opravdu nepředním, nebo tak, jak se to nedělalo nikdo hodnickým způsobem. Tamhle vidíte, schodeno, že končejí ty a táhne se to zhruba 20 metrů až ke Kohoutovi a Fin, který tam byl celou válku na chatě, ale ke konci války SSáci vyhodili a něco tady dělali. Takže tady vidíte, že je to vyzděný opravdu nevšedním způsobem, nehornickým. Tamhle ten můstek byl tamhle. Tak, tady vidíte strom a tamhle to začalo. Proti stromu byly tři kolíky zavrtané do dna potoka. Zhruba po metru nebo metru a půl, já teď už nevím přesně, bylo po dvou kolíkách za sebou až k výtoku vody tamhle k prameny. Já vám ten kolík ještě ukážu, když snad ho nikdo nevytáhl, ale museli tady mít Němci vrtnou soupravu, zavrtat se do skály, pak useknout kus borovičky nebo nějakého kmínku, narvat to do toho a pak to přikrylo bahno, že jo, a voda, a ono to nabopnalo a prostě to nestůřilo, že jo. Ty tři kolíky, které byly tady na začátku, jsou jako tři ty větve nahoře. A já vám ukážu teďka ty nápisy, které jsou nahoře. A uznáte tady, že tady vylez na ten strom. To jsou ty baterie, no. A tam jich bylo v těch bednách moře. Tak. Kousek ještě rejt, tady je svůj mačák. Pokačka, já tam posvítím. Tak, pánové, koukejte se, jo. Teďka vám na to posvítím. Tady je dubový list. Vidíš, Pavle? Já ho vidím, vidím. Dubový list. A jedeme dál, vejš. Tady máme jeden nápis, jo? Jo. Jo, který už je, ale vypadá to, že je tam železný kříž nad tím, jo? Jo, pod tím je nápis. A jedeme dál. A máme další nápisy. A máme tam, kozoštverec, to znamená úložiště, pánové. Takhle se značilo úložiště. Jo, a bohužel je to, jak se to roztáhlo za ty léta, jo, ale uznejte, že kdo by tam les, aby tam, víte co, aby tam mohl takhle řezat, to tam musel být, vole, zavěšený nějak, jako, jo, úplně neskutečně, jo. Takže všechno se vším souvisí. Tady ještě dole, z té strany, je malý hákový kříž, ale nevím, jestli už ho někdo nesundal, protože tady píšou prostě nesmysly, ale každopádně, dubová ratolest, která byla německá, že jo, na všem možnom. Tady další nápis se železným křížem, protože to je určitě nahoře železný kříž, bych řekl, jo. A tady nahoře je úložiště, nějaký nápisy a tady prostě to už je, a už v té době už to bylo takhle, když jsem tady začínal, jo. Takže, jak jsou tyto tři větve, tak tamhle dole byly tři kolíky. A od toho bylo po dvou kolíkách až tomu pramenu. A pojďte, já vám ukážu, Martine, svěřím ti zase nástroj, kde vím. Já vám ukážu, že opravdu ty kolíky, on je pak někdo vytáhnul, jo. Protože já je dal do novin a na podce. A někdo si poskýšel. Mě to rozlučí, ne? Pojďte pomalu za mnou. Musíme opatrně, aby jsme si se nepřerazili. Takhle tady chodí strnky. Takže tady potom. Tak, přátelé. To je výborná voda, jako pěkná.
tam ne. Není stůha. Je? A to je mrtvá. Ale vypadá, že... Je se hýb ještě. Tuhle tam nechám. No, ale ona nevyleze. Vidíš, že to bere písek. Jo? A já jsem se snažil bagrem dostat na štolu. Tak. A vemte nějakou větev a odhrabte tohle tady. Tak vám chci ukázat ty tady máme Marshallovu hůl. Odhrab to. Měli by být tady jeden a ještě jeden tady. Bacha, ať se nebo stíká, že by to stíká. Nešlo by odvalit ten balvan, jestli nejsou pod tím balvanem. To asi nepůjde. Jde. Jo, jde. Zkus to z téhle strany a ho hodit do potoka normálně. Takže tam jsem někdo, no a tadyhle někde musí být ty kůly. Jestli je nevyndali tu rusu, to je rusová. Tady ho to takhle. Tady, musí být někde tady. Měli by se ukázat, hele, tady je, tady je. No, ty jsou zapuštěný do skály, normálně. No. Úplně jsou tvrdý, to je jeden a tady někde by měl být ještě jeden. Myslím, že buď tady byl jeden, tady byly ty dva poslední a pak byl ten jeden semhle k tomu pramenu. Ale... Jo, tak tady bude jenom jeden, ten podhrábný. No a co myslíš, co si vysvětluješ tímhle? Ten strom byl jako orientační bod. Jasně, ten vypráví příběh. Oni naměřili nějaký rozměr do toho potoka a aby to našli, tak tam zapustili ty kolíky, které ukazovali, protože pro ně ty kolíky byly jenom pro ně, pro ty Němce. No. Ale pro někoho, když tady vytýká nějaký tretivod, nějaký kanál, tak pro ně, pro nikoho to nic neznamená. Hele, ten sem chodil léta, pro vodu, ale žádný kolíky on žádný nevěděl. Protože tady byl nános bahna. A my jsme, vlastně pak přišla povodeň, vymlela koryto a on mi volá, říká, Pepo, okamžitě přijď. Ty vole, tam jsou tři kolíky, to. Takže tři kolíky jsme měli, tak jsme začali kopat až sem a dostali jsme se až sem. Na základě toho pak já jsem vzal údesku a chtěl jsem se do toho dostat. Ale zase, aby někdo neřval, že jsem mu porušil pramen, tak jsem se na to vysral, už jsem to nedodělal. To tady je tolik, rozumíš, kdo ví, kde tady začíná skála, že jo? Jo? Ale každopádně to má souvislosti s tou činností, která tady probíhá. Jo? A tady ta klapka, ta tady byla, nebo to? To si tady udělal on jako chata, jo? Jo. Ale tady jasně máš ten tam gulik, nepadal bordel. Šáhni se na ně, ještě to trošku. Jo, to bylo vidět, to. Jo? To jasně. A vidíš, jo, že je to z normálního toho. No, ale je prostě zakonzervovaný. Jo, a je to zakonzervovaný. No, nitráci by těžko tady vrtali díry a dávali tam kolíky, že jo? Jo, to musel být někdo, kdo měl nějaký účel. Ano, nějaký příběh. A podívej se, jo. Až sem, je to vyzděný ten potok. Až od toho jezu ze zhora. No, proč to dělali, veď? No právě, proč to dělali, jo. A tady máš rokly, tady je, vidíš, že je tady jako příjezdová cesta od rokle, jo. A pozor, rokle jde takhle a nad roklí v tomhle svahu je vykopaný příkop, aby voda při deštích netekla do té rokle. Proč? Aby netekla, že jo? Jo, to uvidíte, jo.
ještě vás dovezu do Květězu a pak půjdeme už po cestě nahoru. Takže počkej, tady bychom mohli jít nejvíc, asi vylezeme.